Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte v Instinktech. V pořadu nebo u pořadu se zajímavými hosty a já doufám, že se zajímavými otázkami. Dobrý večer, paní Blanarovičová. Dobrý večer. Iveta Blanarovičová, československá herečka, zpěvačka, umělkyně. Jsem rád, že vás vidím. My jsme se viděli před, kolik to je, 4 roky? 4 roky? Já si to nepamatuju. Takhle nějak. Vás si teda pamatuju, ale kolik to bylo let, si nepamatuju. Vím, že jsem vás naštval hned první otázkou, když jsem říkal, co vy a bulvár. A prý v té době byla nějaká bulvární kauza a vy jste si říkal, ha, on na mě něco ví a on mě tady chce mordovat a tak. A to vůbec nebyla pravda. Každopádně ta první otázka je, vy jste žena, která je obdivována za svůj vzhled, za herecký umění, svými kolegy za to, že jste hrozně milá ženská, což teda potvrzuju. A jedna věc je jako zajímavá, na vás nikdy nic jako nevytáhli. Jak je to jako možný? To, buď jsou dvě možnosti, buď máte nějakou hru s bulvárem, že něco vědí, ale neuveřejní to, protože jim předhodíte nějakou jinou kauzu, nebo jste opravdu skoro dokonala. Já si myslím, že když člověk se vydá na tu cestu tím show businessem, tak je to především o disciplíně. A o tom, že když si nabije čumák tím, že když příliš moc mluví, tak pak se to může obrátit proti němu. Takže jsem, a jsem dlouho v té branži, takže jsem se naučila mluvit málo, co se týče o svém soukromí, moc nežvanit, aby se mi to nevrátilo. A ta druhá možnost je, že jako žijete tak, že to je nezajímavý pro bulvár. Já jsem si myslel, že třeba žiju nezajímavě. A když pak mě morduje ten bulvár, tak si říkám, že asi nejsem úplně dokonalý. A u vás jako nic? Tak já si myslím, že to není jako, že nezajímavý. Já nemluvím, já neříkám a neplantám vlastně na sociální sítě nic, co by bylo zajímavé pro bulvár. Ale já si myslím, že je důležitý, aby člověk žil sám o sobě v podstatě pohodový život a nemlel nesmysly na sociální sítě. Protože když si naběhne člověk a naběhne si, ať jsou to vztahy nebo ať jsou to jakékoliv příběhy, kde tak trošku se ten umělec chce jako zviditelnit. No řekněte mi, kdo by nechtěl, aby se o něm psalo. I negativní zprávy mají... No jasně, protože lidská psychika funguje tak že tak. Na ty nepříjemnosti zapomeneme tak. A pamatujeme si jenom ty příjemnosti, anebo to a jméno. A představa, že ale... umělec, že se bude psát jenom o jeho práci a jinak, no tak jinak je to... velmi naivní, takže tak s tím je potřeba počít. A teď ta vaše jako práce. Vy jste se proslavila v pohádkách. To je jasný, to víte. Ano. Štve vás, že to s váma tak jako zůstalo, ten čertík, nebo co to bylo? Že to s váma jako zůstalo celý život? Tak taky že jsem mohla natočit extra roli a lidi, no. Když umřu, tak lidi řeknou, ta Blanaro... To je tam... Jo, to je, no ale nevíme, co natočilo, takže je vlastně... Protože jako vy jste dostala fajn. Tálii, tuším, že Českýho lva, nebo tam jste byla nominována. Tam jsem byla nominována na Českýho lva. Stvárnila jste jako desítky rolí na divadle, v filmech, v seriálech a tak, no a čertík. Čertík, no ale tak co? No tak je lepší, když to je čertík a lidi se na mě usmívají, než když bych hrála nějakou mrchu a lidi by udělali tuj, zase vy. Ale teď jsem to trošku rozbila seriálem, který jsem dotočila, že vlastně jsem konečně se převexlovala na maminu dospělé dcery a byla to dramatická role, tak to bylo fajn. A dcera byla hodná nebo... Byla úžasná dcera a jako i televizně byla její jako linka, byla velmi fajn, ale, nebo je fajn, ale já už jsem po smrti, takže jako já už se na to dívám spíš jako tak jako s nadhledem. Jo, takhle, ne, protože my máme plus minus stejně starý syny. No, mýmu synovi je 28 mu bude. Ježišmarja, ty jsem naznačil, že máte taky takhle starý jeho mladýho a syna. A teda úplná procházka růžovým sadem to jako není. Není. Tak oni žijou trochu jinak než my. Máme. Se snažím zjistit něco ze soukromí oklikou. Oklikou Iveta Blanarovičová a drby.
tak, rodina? Tak když já jsem moc nezviditelňovala Matyáše, protože si to nepřál a se mnou moc na premiéry nechodil, nebo pokud šel, tak a viděl novináře nebo viděl fotografy, tak absolutně se vytratil, takže jsem o něm třeba nevěděla. Já se spíš ptám, že bych investigoval vztah s vaším synem nebo jeho soukromí, to vůbec ne. Já jsem se ptal na zkušenosti náš rodičů s dospělými dětmi. No, takhle jsem to myslel. Ty jsou šílený, že? To nás, humor, ten je mrtvej v tu ránu, protože v ten daný okamžik zjistíte, že ze sebe prostě vyplodíte z toho mozku tolik neuvěřitelných věcí a tolik přirovnání, že to není ani možný. Ale co s tím? No tak už je to naše, jsou to naše plody. Vyhodit, utratit je nemůžeme, protože i kdyby jsme je zakopali, tak se vrátí a normálně se dohrabovaš ke dveřím. A vždy máme tu lásku a takový to, no ty geny a hlavně se poznáváme, takže jako ty děcka, když něco provedou, tak vlastně zjišťujeme, sakra, proč tohle zrovna? Já vždy na svého syna říkám, poslouchej mě, ty seš takovej, a můžu to říct do televize, ty seš takovej, na Slovensku to má krásný výrazivo, ale já nevím, jaký je to jako lapaj, huncut, beťár, no a tady je jenom to brutální, že to prostě jako je to slovo, které se mi nechce ani vypustit z pusy a říkám, ty seš po dědovi, který ho neznáš. Hlavně je důležité to na někoho schodit. Ne, a teď soukromím. Jsme se teď museli chtě nechtě zabývat úplně jako všichni, protože jsme museli být furt doma. Jo, to je prostě tak. Skoro 2 roky vaše profese byla tak jako utlumená, a ještě pořád je. Jo. Lidi, buď byly divadla úplně zavřený, nebo lidi se trošičku bojí kupovat lístky, takže divadelní umělci to měli těžký. Filmů se točilo taky málo, prostě ano, na to koronavirus nemá zrovna vliv, ale když ten veliký filmový štáb má fungovat, tak nikdo z nich nemůže být nakažen a prostě jsou s tím potíže. Dneska se do filmu nikdo moc pouštět nechce. Televize jsou na tom trošičku líp, ale ne o moc. No tak jsme byli doma. No. Říkalo se, že se bude rodit hodně dětí, že lidi jsou doma. Ale výsledek je, že se spíš víc lidí rozvádí. Že se spíš víc lidí rozvádí, ale tak co? No tak když to přišlo, tak jsem já díky tomu, že jsem byla jak TŽV, taková ta rychlomašina, do doby teda té stopky, tak jsem najednou zjistila, že spím. 4 dny jsem jenom spala, jenom jedla, pak jsem začala malovat, protože jsem workoholik, tak spíš to bylo, co dělat, co dělat, jak si nepřipadat úplně zoufale a úplně klesnout na duchu jako, a nějak jako být aktivní. Touhy Ivety Blanarovičové, které musely zůstat v pozadí, protože bylo moc práce, moc rodinných starostí a tak, tak najednou jako dostali prostor, který to byly malé. Malování? No, malování. Vařila jsem od nemlátom do nemlátom, jak se říká na Slovensku. To znamená, ráno jsem si stoupla a říkám, co asi tak budu vařit. A teď jsem stloustla zdárně. Vy? Pak jsem začala... 9 kilo. A pak jsem začala zdárně hubnout, protože jsem říkala, no tak to je... tak to... 9 kilo. Ne, trošku jsem těžší, ale tak to nevadí. 42. Jsem jako už se dostala do normální váhy. Ale teď najednou jsem si říkala, tak co? Tak hele, kazit si náladu nemá smysl. To, že to tady je, nezměníme. A hele, já jsem malej pán k tomu, abych jako vykřikovala a říkala tam nahoře, nedělejte to, protože se to strašně dotkne profesí a já nevím čeho. Už je toho tolik těch informací a tolik stížností a tolik smutných příběhů, no. Že proč se tady sejít dneska, že jo, a říkat si, a že cítila jste se jako dobře? Našla jste se v tom, že jste musela víc být doma, starat se o věci, na které člověk jako buď neměl čas, anebo to bral jako automaticky. Vztahy s rodinou, s dětmi, domácnost, do zařizování, dokupování věcí do domácnosti. Cítila jste se jako dobře, líp, než když jste byla, jak jste to říkala, TŽV? TŽV. Od představení k představení, druhý den ráno zkouška, pak tady tohle, tamto a večer domů vyspat. Já si myslím, že u mě to bylo jinak. Já jsem
se nechtěla nervovat a nechtěla jsem vydávat negativní energii, abych co nejvíc schraňovala sílu na to, to ekonomicky zvládnout. Pak ekonomika musela, prostě jsem si musela sednout, firma byla na nule. Najednou vlastně ten cash flow je prostě no, ty smlouvy, všechno, co jsme podepsali, tak to padalo jak domeček z karát, jak domino. A to by bylo prioritní, že já jsem začala ekonomiku řešit a udržovat si prostě pozitivní energii, ať to stojí, co to stojí. To jste někdy naštvaná? Já? No, já tak my se známe, viděli jsme se několikrát. Já si to jako neumím představit, jste někdy jako naštvaná? Když jsem úplně nejvíc, tak stichnu a to je hrozně nebezpečný. Tak už vím. No a když jste říkal, že chcete jako vyzařovat pozitivní energii, tak mi to přišlo divný, proto se na to ptám, protože vy nic jiného jako neděláte. Já nevím, jako... No. Tak lepší je se smát na ten život a i na ty negace, než slzet a furt to travovat. Tak já to zkouším, já vás ten nechci jako adorovat, zkouším zjistit, jako co s tím, jo, co se svým životem, jo, protože druhá věc, všechny ženský vás obdivujou a všechny ženský říkají, jak je to možný, že vypadáte tak jako dobře a jak to, že nemáte vrásky, jak to, že nemáte to. Mám. Ne, vážení diváci, nemá. To jsou fakt jako, to je taková ta eventuálně půl hodina práce. A to je jako geny psychtem. Nebo jako ty kliniky těch estetických. Hele, teď jsme si říkali, že to musíme na někoho shodit, takže já pořád říkám, když se mě někdo zeptá, já říkám, no tak babička vypadala o, dejme tomu 15 let mladší, maminka moje nevypadá na 85 let, ale vypadá fakt jako na těch 74, 75, tak asi je to fajn a stejně je úplně jedno, jak a jako vypadá. Jednoho dne dojde jako ke zlomu, jo, že v 80 budete vypadat na 80, nebo v 80 budete vypadat na 65, a, nebo jako dožene se to, jo, nebo... To já nevím, ale v každém případě si myslím, že buď to máme ty usmělavý vrásky, anebo máme ty naštvaný. A mě to dohnalo po 50. Já jsem si myslel... Tak brzo, to no, jsem nejvíc no. vyváděla. Já jsem si myslel, jako, že vypadám, jako nevypadám na svůj věk a v 50 jsem zjistil, že vypadám. No, u vás to takhle úplně nedopadlo. No. Hele, vy chlapi, když zestárnete, prošedíte vám ty fousy a to všechno, tak to je takový sex appeal dostanete, tak. Takový... No, má to kule, prostě ten pohled na vás najednou to má wow. Je to zajímavý, působíte no. tak jako, jo, tak že umíte ochránit, že umíte ochránit hnízdo, všechno. Jakmile začnete být starý, tak jste super. My, když začneme být starý, tak většinou se vždycky podíváme ráno do stola a díváme, Ježiši, proč tohle, co se tady děje? A neumíme si s tím poradit jinak, to, než jít k plastikovi a to mě ještě... Ne, to děkuju, ale já na to teď nebudu nic říkat, nebo se dostaneme do řečí, jo, v tom blesku a tohleto, že by... To se dostaneme stejně, když jo. máme tyhle ty řeči. Dobře, ale to teď, je jedno. A vy počkejte, a ještě jedna věc, jo. Spousta lidí, ale většina lidí ve vaší branži, a teď poznámka číslo jedna, já si jako lidi ve vaší branži herců jako opravdu vážím. Každý je nějaký, každý je složitý, někdo je dobrý, někdo je špatný, ale je to jako tvůrčí atmosféra. Jo, prostě ta herecká komunita, režiséři, majitele divadel, je prostě tvůrčí atmosféra, vypadává tam přes všechny porodní bolesti jako dobrý věci. Je to prostě dobrá energie, divadelní představení, ta energie těch divadelních souborů nebo filmarských, to je prostě dobrý, to je pěkný, podle mě jako návykový. A ono vás to jako nudí, jo, že musíte dělat ty nadace a další a další jako věci, ono vás to jako nudí. Já nevím. Když se mě zeptáte, proč mám už tolik let se věnuju nadaci, nevím. No, no. Možná, že jsem v tom minulém životě, když... A to je výjimka, jo, protože spousta lidí, ten, když jsem se snažil popsat ten divadelní svět, jo, nebo filmový, herecký svět, tak on je hrozně pěkný a návykový. A spousta lidí, když do toho zapadne, tak už jako vůbec nemá sílu, chuť ani potřebu z toho jakýmkoliv způsobem jako vystoupit, dělat ještě něco jiného. Ale já z toho pořád vystoupila, no protože já jsem šla za umělce v době, kdy mě vlastně rodině nikam nechtěli pustit a měla jsem červený puntík, tak jsem chtěla, protože ty umělci, jako mohla jsem cestovat, protože jsem si naivně myslela, že cestuju po světě. A já vzhledem tomu, že nás nechtěli pustit ani na balaton, to mladí možná nebudou vědět, ale fakt to bylo ukrutný, tak jsem chtěla jenom cestovat po světě. Takže já dělám práci, kterou miluju, ale je to prostřední k tomu, abych si vydělala peníze a mohla cestovat. Fakt, jo. No, a mohla si plnit své sny. A co nejvíc? Mě takhle jako zasáhlo Španělsko, se přiznám.
Tak já jsem ten tam jako svět, doma. Jo. Mm-hmm. Já jsem tam jako doma, mám tam spoustu přátel, žila tam moje rodina. Já nevím. No, fakt, studovala jsem tam, 5 let jsem studovala ve Španělsku. Kde? V Sevě, v Barceloně, v Granadě. No, všechno, Andaluzie, Sevilla, Granada. A jsem samotář, dokážu prostě i vlastně jako odjet a třeba 2 měsíce nebejt. Já nevím. Fakt, a jenom s Baťojem na zádech a s nima, s těma domorodcema španělskýma, jezdit tím autobusem a teď poslouchat to, jak křičejí, jak jako řešejí věci a to. A učím se samozřejmě španělsky a strašně mě to baví. A jako kdybych to dal do Google, jakože já jsem chronicky nepřipraven, jo. Takže kdybych si vás dal do Google, tak to tam na mě vyjde, jo, že Španělsko je vaše srdeční záležitost. No, protože já to jako plácnul od sebe jenom a chtěl tak. Jsem, no jen tak, já jsem se chtěl zeptat, jako co vás na světě uchvátilo, která jako já říkám, já nemám destinaci, já bych jenom chtěla, abych, když pojedu do třeba Himaláji nebo někam, aby se neporouchalo letadlo a nepřistála jsem v Bangladeši, protože této země se trošku bojím. Ale jinak jako nemám zemi, kam bych se, nebo bych říkala, ne, tam už se nikdy vrátit nechci. Já jsem si všude našla srdeční záležitost, ale ne z hotelového pokoje, ale spíš z toho. No a v čem jako ty lidi, že lidi, kuchyň, zážitky, situace, příběhy. To je tak něco krásné. Já třeba, když někam přijedu, tak musím chodit pěšky po tom městě taky, sám. Chodím taky. Pěšky a koukám, jak ty lidi jako žijou. Jo. Tak jdu někam na sídliště a tam se jako koukám, co tam má jako za auta a jak tam jako žijou taky. A co jako řeší. A já jsem se jela podívat v Malaze do no-go zóny a musela jsem hrozně zdrhat. No, protože mi tam kamarádka na mé přání odvezla. Já jsem viděla nějakou výměnu těch propriet tam různých. Jako drogy. Mm. A teď jsem zůstala na to zírat, protože samozřejmě jsem naivista a teď wow! A jim jako vysvětlit, mám to jako z filmu. Kluci, neberte to, ne, škodí to zdraví. To jsem se neodvážila, protože jsem byla v autě, ale pověsil se na nás černý jeep a ten nás doprovodil až na hranice té no-go zóny a tam jsem pochopila, že ono není dobrý se s tím letím až tak zahrávat. Ne, ale jsou situace, kdy mě málem žralok prostě něco proved, nebo jsem prostě se potápěla ze šnorchlem a honila mě tam barakuda. Je to krásný. A hory, ale moře, z toho města? Hory, moře, města. Co mezi tím? Miluju Rakousko, teď prostě mám pocit, že v Rakousku je prostě úplně nádherně, krásně, že si tam člověk najednou vyvětrává hlavu, protože jsem měla možnost před 2 měsícima jít právě po ledovcích nebo po těch špígrách. Všechno to, co mě jako kdyby uzemňuje, tak to miluju. A zároveň... Máte toho málo. No, alpinismus ještě k tomu a tohle. To je úžasný náhodou. To je krásný. Ale nemůžu zapomenout na Himaláje, které mi hodně dali. Lidi. Ne ty kopce jenom. Ale já to mám vždy ve spojení s lidma. Ne, opravdu, jo. Ano. Vy jste jedna z nejznámějších hereček. Jedna z nejznámějších zpěvaček. Vystupujete solově, dokonce s filharmonií a tak. A opravdu mi jako říkáte, že ten svět je normálka, že to je jako v pohodě, že to tak jako berete a teď objevujete celý ten svět, tu země kouli a že je to takhle jako normální, že je to v pohodě. A k tomu se staráte o ty vaše nadace, La Sofia a další a že je to tak jako normální, že to je v pohodě. Že to takhle dělají běžně lidi, jo? Oni dělají spoustu věcí, ale to mě nezajímá. Já, ten můj život asi jiný nebude, protože už je to, já nevím, 22 let, co v tom jedu. Ale říkám si jednu věc, že jestli to pomůže, tak si tím... A což pak já vím, co jsem byla v minulosti. Asi jsem nějak topila děti, nebo já nevím, proč jim teď tak věnuju. A no. Tak strašně mi záleží na tom, aby talentované děti to měly jednodušší a dostávali se na ty školy a přes tu akademii to vlastně jako fakt jako tavím, abych jim dodala energii. A víte proč? Ne protekci, ale... Víte, proč to je? Energii. Proč to? Proč? Protože jste dobrý člověk. Sama jste dosáhla, já vám to řeknu, jo, sama jste dosáhla na vrchol ve všem, co jste jako dělala a teď to chcete sdílet s ostatníma a někomu pomoct. Spousta lidí tohle takhle nemá. Oni se ženou za svým prospěchem a když ho mají, tak chtějí mít ještě víc a s ostatníma se sdílet jako, nebo podílet jako nechtějí. Jsou sami rádi a ještě jsou nepřátelský. Vy jste jako dobrý člověk, to je jako ten důvod. Pane řediteli, já vám to řeknu takhle. Asi už se nezměním, protože už jsem docela stará na to.
asi to tak prostě nějak bude, ale nevím, jestli je to tak moc pozitivní, protože můj syn, když mu řeknu, že odjíždím na letní akademii, tak potemní mu ten pohled a říká zase. Zase? A já, kolik tam máš dětí? 60. Matko, ty vado, už nechceš, prosím tě, odjet spíš na dovolenou nebo užít si. A já říkám, ne, tohle to je prostě pravidlo, tohle to už je tradice a já pak prostě zase odjedu. A to tak je, ale já jsem ještě nechtěla být umělec. Já jsem chtěla chovat exotická zvířata, starat se o ně, ošetřovat je s případným odjezdem do Afriky. Vidíte, jak dávám takový návodný otázky, protože vy jste ještě jako taková skromná, jako všechno je v pohodě a tak. A mě jako fascinuje vaše energie, tak se snažím jako poňoukat a jako dávat jako takový udička. To ono to z vás takhle postupně jako leze. No. Ale to jsem nevinný. Ještě dělala? Ne, oni mi začernili fixou ten ošetřování exotických zvířat s případným odjezdem do Afriky. Tak paní třídní řekla, tohle to radši černou fixou začerníme a necháme tam přece jenom tu konzervatoř. Takže já jsem nechtěla být umělec jako hned. Paní Iveto, ono se to ještě všechno splní. Že budu umělec. Ne, umělec už jste, to máte za sebou. Já myslel ty zvířata. A jenom takový dotaz, když jsme u toho Rakouska. Já mám takovou teorii, jo, že v Rakousku není nic úplně perfektního, úplně úžasného, úplně wow. Akorát, že tam absolutně všechno funguje. To je jako dobře. To je můj názor na Rakousko. No, to nic není jako úplně perfektní na 100%, ale všechno to tam taky jede, ale na jaké úrovni. No, to je krásný. No, myslíte si, že to jako dotáhneme nějak? My? Jako, že bychom se přiblížili v tom Rakousku, ne jako, že budeme porovnávat vejplaty nebo to, nebo cenu aut, ale že by jako všechno fungovalo nějak normálně. Tam to, prostě všechno normálně funguje. To tak, hele, pojďme to schodit na pravce Čecha a máme to. Zase to můžeme na někoho schodit nebo na Švejka. Ale já si myslím, že řada věcí, já tomu tak nějak jako věřím. Já nejsem narozená v České republice. To znamená, myslím si jednu věc, já tomu věřím a já se sem vždycky ráda vracím. A když jsem nejvíc cestovala po světě s divadlem Imaginace, tak se mě nikdy nenapadlo někde zůstat, někde emigrovat. Přiznám se, fakt bez usardění, že teď, jak jsem byla v září na těch kopcích a dívala jsem se v tom Rakousku prostě na tu nádheru a to, že mi najednou jím domácí sýry, najednou jsem mezi krávama, ovcema, kozama. Najednou se si říká, já bych tady tak zůstala a tak zoufale se mi nechtělo vracet zpátky, že se si říká, kdybych samozřejmě byla mladší, tak bych oželela i ten show business a to divadlo možná. Já si myslím, že ne, že byste zase šla dál a dál a dál a dál. A zase byste skončila u toho, že se potřebujete jako podělit o svoje bohatství, ať už hmotný nebo nehmotný jako s ostatníma. To by vám zůstalo. Takže byste určitě nezůstala v tom Rakousku. Já se vás typu, že byste tam dala dohromady nějakou komunitu, která se tam bude starat o zvířata, nebo byste tam asi dala dohromady stejně nějaký divadlo. No. Ano. A nebudu říkat, že ne, protože mě to napadlo. Jsem říkala, to je krásný divadelní sál. No. Sakra, tady by to bylo tak krásný. Vidíte, udělat něco. Já myslím, že jste to zvládla dobře zatím všecko. A to toho máte za sebou teprve jenom půlku, jako v životě. To vy jste hodnej. Ale zase já se řídím jedné věci. Když si s váma podám ruku, vždy si představím, že možná to je naposled. Když pohladím zvíře, také si myslím, že je to naposled, protože nikdy nevíme, co bude za chviličku. Takže já žiju teď, tady. Teď mi je tady s vámi hezky. No, takhle. To si myslím, že je nejdůležitější. To znamená, věci dělám tak jako, aby člověk se za ně nestyděl, aby neříkal, je, tohle to jsem neměl, tohle to jsem se zachoval špatně. No, je to hezký říkat, ale blbý udělat. No, tak vám se to daří, mě moc ne, no. ale hele, ten tenký led chlapům sluší. Iveto, já vám moc děkuji za to, že jste přišla. Já vám taky. Mějte se hezky.